To je nádhera, ta zahrada, co? Je to taková story. Já jsem se tady ocitla v podstatě už jako dítě, aniž bych věděla, že se tady jednou ocitnu jako dospělá a že tady budu pracovat a že vlastně ten zámek bude jakoby můj. Protože pocházím z vesnice, která byla pod zámkem, takže koukala jsem na něj z oken. Stručně hovořit o historii Jezeří nelze. Ocitla jsem se zde vlastně z potřeby památkového ústavu, který potřeboval rychle kastelána po předání Lobkoviců Jezeří státu. 14. století, hrad z jezera, hrad de Laku, úplně romantický název. Později přistaví na renesanční zámek a nakonec poté, co jej koupili Lobkovicové po Bílé hoře, tak zámek barokní vedou při stavbách. Nastupovala jsem v dubnu, kdy byl ještě sníh a byla tady zima, spalo se v zámku, ale nepřipouštěla jsem si tu komplikaci, jenom jsem se těšila na to, že tady můžu být a že můžu pro to něco dělat. V této místnosti a té zatím jsem přespávala právě s těmi psy a v tom vaťáku a v té velké zimě v dubnu, kdy opravdu byl ještě místama sníh, takže tady jsme takhle vegetovali s kamarádkou. Bylo to dobrodružné, ale bylo to krásný, protože v té době opravdu mi pomáhlo strašně kamarádů, známých a všichni to dělali z toho vztahu, možná i pro mě, mi bylo 30, i pro ten zámek, takže tady byla taková krásná komunita, která teď už bohužel tak v těch letech už tak nefunguje. Já když jsem začínala vybavovat lovecký zámek, protože Jezeří byl loveckým zámkem, tak jsem vzala zavděk vším, co se týkalo zvířat a našla jsem právě v bazaru veverku, která hraje na housle. Mně to připadalo teda jako dosti jako divný, morbidní, ale řekli mi, jo, vem to, je to veverka, vem to sem. Mně ta veverka připadala k tomu zámku, kde prožil dětství Gluk jako dobrá, že jo, byl tady ten Beethoven. Pak přišla paní na exkurzi s dětma a viděla tady veverku a říká, je, to je ta naše veverka. Můj dědeček sloužil jako hajný na lništi a on ji dostal od Lobkovice za nějakou službu. A v té době už byla takhle vypelichaná, jak je. A babička ji nenáviděla, maminka ji nenáviděla, ani kdo se neodvážil veverku jako zlikvidovat. Až vnučka dala ji do bazaru a z bazaru si koupila, přišla sem a tady ta paní poznala. Takže ona v podstatě má i návaznost na Lobkovice. To bylo takové zvláštní období, ta 90. léta. Teď už asi by to nenastalo a třeba by ani nenastalo to, že to Jezeří se takhle zachránilo. Ten stát fungoval trošku jinak. Nebylo tolik politiky v těch věcech, jako samozřejmě byla, ale v té době si myslím, že v té vládě byli odborníci a byli tam vzdělaní lidé, že měl to ten přesah, ještě teď někomu budu vadit, ale to Havla, té filozofie, těch hodnot, takže některé věci, které prokazatelně byly dobré, tak se nemuseli sáhodlouze dokazovat byrokraticky, ale stačilo, že samo o sobě jsou dobré a že je potřeba to dělat. Byla tam ta svoboda právě toho a ta radost, toho tvoření a z té naděje, že to materiálno nás nepřeválcuje, ale že teď už se půjdeme, dáme se tou cestou i těch větších duchovních hodnot. Bohužel to sklouzlo někam úplně jinam, ale ta naděje tam právě byla a to dávalo člověku tu sílu a tu vizi té budoucnosti. No. Ferda se sem dostal tak, že původně jsme adoptovali pávy z pražských zahrad. A protože jeden z těch umřel, tak my sem dali Střeboně náhradu Ferdy. Tady je divočina a ty zvířata tady byť zkušení nepřežijou a vzhledem k tomu, že jsem měla k ním velkou citovou vazbu, jako ke všemu si dělám tu citovou vazbu, tak už nechci zažívat ten strach o ty zvířata a pak jako to, když to člověk najde mrtvý. No. A zase na druhou stranu se uchová, že ten už by schnil díky červu, takže tady aspoň je takový důkaz toho, že existoval. Teď máme jiný vykloubeniny nechutný, no. A
Nyní jsme v okruhu, takzvaný vyhlídkový okruh, který je věnován zaniklé krajině a hlavně tedy Albrechticím a blízkému okolí zámku Jezeří. Takové memento na to, aby si lidi uvědomovali důsledky své činnosti, to, co se s tou přírodou děje a to, co se páchá na lidech v souvislosti se zánikem několika desítek obcí kvůli těžbě hnědého uhlí. Ten boj byl vlastně o tom, že to Jezeří bylo symbolem boje o limity, přestože Jezeří by se to fyzicky nedotklo. Tam by byla ta smrt jiná toho Jezeří tím, že by byl zámek bez, jako hospoda na Mítince, že jo, široko daleko by nebyly lidi, byla by ta díra. Z těch oken si lidi mohli uvědomit opravdu a vidět, jako jaký rozsah té devastace a jaký hluboký zásah do té krajiny to je. Když jsem přišla, tak třeba to bylo tak, že si mysleli, jako ochránka nebo šachta, vlastníci, že všichni tady její, takže mě sledovali třeba v tom parku, lidi vyháněli z toho parku. Oni tady byli všude cedule, zákaz vstupu, dolové pole, že jo, tak to se museli zjistit, takhle to teda není, tohle naše, vemte si cedule, zjistěte si, jaká je pravda. A tohle byly třeba roky, aby opravdu si všimli, že tady je člověk, který s nima je rovnoceně, jako jo, vlastník, vlastník. A tohle tady dřív nebylo jaký zvykem, takže nastolit i tyhle ty pravidla, aby si uvědomili, že tady na tom zámku jsme, že tady budem a že budem vždycky v opozici vůči tomu, co se tady dole děje. Začít to takhle. Protože nemáme zavlažovací systém, tak pak takhle chodím. Je potřeba i mechy, takže i vzadu i mechy, i stromy, aby opravdu ta zahrada pořád byla takhle. Protože za dva dny, kdyby se to nezalivalo, tak tady není nic. Rok 2018 bylo vražedný, opravdu vražedný sucho. Ty stromy umíraly pak jeden za druhým. Bylo to jako pro mě nepředstavitelně traumatizující, protože člověk tomu nemohl pomoct. Nevím, co se stalo, ale v posledních letech vnímavý člověk si všímá, že mizí stromy z naší krajiny z jakýkoliv různých důvodů, mnohdy i bezdůvodně. A mám pocit, že se vyhlásá taková válka stromům. Já vím, že někdo mě bude říkat, jak jsem ten hrozný jako ekoterorista, ale já to tak vidím, protože to můžu sledovat, jak se mění příroda okolo mě. Já jsem v kontaktu s tou přírodou. Tady se rozšiřuje těžba bučin a to, co my teď kácíme s takovou lehkostí, tak jako že to potřebujeme, tak si uvědomíme, že na to se bude čekat znova 100, 150, 200 let. A otázka je, jestli v těchto klimatických podmínkách tyhle ty druhy tady vůbec budou moci do té velikosti dorůst. Podle mého názoru nikdy nemělo dojít k tomu, že tyhle ty svahy Krušných hor v katastru Horního Jiřetína nikdy se neměly stát jenom hospodářským lesem, ale měly by být brán jako kontext celkové památky souboru Jezeří. Tato místnost je takové memento na vypálený dub, který se nacházel v Albrechticích při vstupu do zámeckého parku. Byl to jeden z největších stromů, bych řekla, u nás určitě, ne-li v Evropě. Měl 1200 let a v roce 1993 byl zevnitř zaživa vypálen, protože se usuzovalo, že tento chráněný strom brání v postupu těžby uhlí. Jsme paraziti, já to řeknu takhle, jako jo, člověk jako lidský druh je parazit. Já mám pocit, že všichni ví, co je byrokracie, všichni říkají, že to je špatně, ale vlastně i krmí. Jo? Je to neuvěřitelné, jak neustále to jakoby narůstá
A přestože s nástupem digitálních technologií bylo řečeno, že odpadne ta byrokracie, tak teď se zvětšuje a je duplicitní. Je potřeba zaměstnat ještě spoustu lidí, kteří teď už nic nevytváří hmatatelně. Je to zvláštní, ale dělám stejnou práci, provádím lidi, starám se o zámek a takhle to narůstá, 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 narůstá. Přesto, že předmět té práce je stále stejný. Ta doba vlastně jakoby nadřazuje formu obsahu nebo podstatě. A takhle fungovat dlouho nemůžem, že jo? Já to řeknu takhle, po tom, co jsem se zbláznila, už tady nebydlím. Jako vydržela jsem tady 15 let dole v baráčku u brány. To je největší rekord všech správců, co byly, protože vždycky byl limit nějakých 10 let. Ale jako pak ten nápor byl tak velký, že prostě jsem se jedno dne zhroutila a skončila jsem na psychiatrii. No a tam jsem si spoustu věcí uvědomila. Přivedlo mě to k víře, mimo jiný, tady to zhroucení. Myslím, že to bylo k dobru věci, že se ta věc stala, no. To já jsem nevěřila tomu, že něco takového je možný v této době. Jako jenom, že se zhroutíte, že z vás udělají úplně jako nesvéprávnou bytost. Dostala jsem gumičku na ruku, ani mi nepuště do kantýny. Jako stalo se něco takového fakt divného, jako kdyby byla úplně nějaký vrah. Tam jsem si uvědomila, jak jako je důležitá svoboda. A jak je něco tak strašného, když vás někdo takhle jako zbaví těch práv lidských a že si nepřipadáte jak člověk. Ale zase pak je pravda, že jsem tam začala zpívat těm spolu vězňům, co jsme tam byli. A oni pak litovali strašně, že odcházím, protože z toho mě je rado, že jsem tam dělala ten kulturní program. Takže je pravda, že ještě hodně lidí mi jako často volalo, ten kontakt jsem měla. A dodnes, když jedu, vidím ty okna na té psychiatrii, tak si uvědomím, kolik neštěstí zatím je, kolik mi vůbec nevíme. Dobrý, že jo, blázinec. Ano, já se k tomu hrdě hlásím. Zámek Jezeří je na tom, co se týká návštěvníků, myslím, velice dobře. Neznám zámek, který má nad sebou třídelny. Hodně návštěvníků právě oceňuje tu autenticitu, tu bezzásahovost, že to Jezeří si prošlo tím osudem. My máme třeba návštěvníky, kteří se sem neustále vracejí za ty roky, jak se Jezeří mění, a to se jim na tom líbí, že sledují tu změnu, tu proměnu toho zámku. K večeři husokachna, to je typický jezerský druh, dokonce i s vonavým efektem curry, worcestru a kmínu. Jsem ještě nejedla. To je dobrý, že jo? Taky čínský. Když o sobě přemýšlím, jinak bych to ani neudělala, za sebe to bylo stejně, akorát, že ta doba už tomu tak nepřeje, tady těm ono to zní jako fráze, ale my teď se stydíme daleko víc za to si říct, ano, já miluji svůj domov, ano, já bojuju za svou vlast, já chci dělat to dobro. My se to jakoby stydíme, je to vlastně dehonestující. A myslím si, že když člověk je přesvědčen, že dělá dobrou věc a že opravdu ví, že hájí to dobro a ten přesah, tu pravdu, takže dostane tu sílu a že ani o tom nepřemýšlí, jestli na to má nebo nemá. Jde si prostě za svým a hájí to, co ví, že musí udělat, protože jinak by si nevážil sám sebe. Citliví lidi v této době tím, že se nemůžou vyspovídat někomu, že se nemůžou svěřit s tím, co opravdu cítí, tak tím pak končí na těch psychiatrích a na těch práškách. Že? Protože tíží ta doba, tíží je ty myšlenky na tu dobu, že jo, co sám ze sebou si počít, jak se identifikovat v téhle době, to je velice těžký. Jsem ráda, že mám ten směr, ten konkrétní směr a tu vizi, jinak těm lidem vůbec nezávidím, protože je těžký najít sám sebe, no, prostě. Jestli mladí lidi budou chtít tady žít, tak to musí vzít do svých rukou a něco s tím radikálně dělat. A ne si furt říkat, jako nějak to dopadne. Ono to dopadne, ale pro lidi asi dobře ne. Ani pro ten život tady. No, šváby si poradí, že jo? Ty přežijou.